těší na to, že bude mláčit. No tak jak si musí mláčit. Dostyček. Bez toho mlácení to nepůjde. Nedají za to se být, musí bouchat. Počkej, já ti tam na stranách můžeš třískat, jo? Můžeš to do toho. Pořádně. To spadne celý den. Kdyby to mlátil já, tak si to nerozbiju. A je to rozmlať. Ty doma narozeniny. Stále by měli zavázaný oči, ne? Ze strany zkusem. Já to, aby se trafoval. Ukaž, že se stále mátě. Ukaž. A teče? A nebo tátu? Teče. Nejde. Promiň. Než je to převrátíš celý kolem. Tak asi bych začal tahat do Pojď mu to šňůrky. tahat celý. Za šňůrky. Běž tahat za šňůrky. Musíš zkoušet. Sebi musíš Pojedný. zkoušet. Pojedný. Barvičky musíš zkoušet. Mě to nebylo fialová. Chytil všechny a... Nic nejde. A otevřelo se to. A nic nevypadlo. Tak teď můžeš mlátit, no. Zkus, si bude brát. Lukáně, to vymač. Vymač to, ty pohodně. Pozor na pozor. Běž dál. No. Žalové jsou tam, jo. Řádně to bude. Už ti to padá. Teda. Ježiši. Ty jo, jsem. Ty máš sílu. Já už to dostal. Pozor na hlavu. Jen mu dej. Nikdo nemůže jít domů, prší. No, máš děl. Ale nejde to. Už. Chci si zakopat, víš? Ale. Ty jo. No jo, ty máš pozor, na hlavu. Ježiši, se ho pozor. Opatrně sem, bo. Na hlavu, pořád pozor. Ježiši. Co to nebojí vůbec? Ale vzrostlý. Kdo ví, jak ti vypadal? Asi konec, nebo?